Vítejte u podcastu Člověka v tísni. Já jsem Kristýna Nováková a tohle je Mimozorné pole. Jsou to už více než dva roky, kdy jsme v Česku přivítali tisíce lidí, kteří prchali do bezpečí ze svých ukrajinských domovů. Válka na Ukrajině nadále trvá a řada lidí je stále nucena v Česku zůstat. Dnes vítáme studiu Alenu Čornou, koordinátorku Helplinky a metodičku terénní práce a Maxima Sačoka, koordinátora terénního týmu pro Liberecký kraj. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co teď ukrajinští uprchlíci nejčastěji řeší za potíže a změnilo se to nějak za ty dva roky? Uh, změna tam je. Vlastně je tam změna v tom, že už ty situace nejsou tak urgentní a tak dynamické, jako byly předtím. Ze za začátku vlastně ten počet lidí, co se na nás obracel, byl mnohem vyšší, ale zároveň ty situace se mnohem rychleji řešily. Tehdy to byla urgentní potřeba, vlastně to bylo bydlení, získání víza, nějaká informace o tom, vlastně jak to tady v Čechách chodí, kde jsou jaké úřady a tak dále. Tahle ta všechna potřeba nadále zůstává, ale převádí se do takové formy spíše už jako dlouhodobé péče, dlouhodobé práce s těma klientama, kdy my ty klienty vlastně se snažíme adaptovat a integrovat tady v Čechách a vysvětlit jim, jak to tady chodí, kde co najdou, kde co zařídí, ale zároveň do toho všeho řešíme klasicky bydlení, práci, školy, školky, jazykové kurzy, protože jazyková bariéra je jeden z největších problémů, s čímž třeba i jak my nehelplince, tak i kolegové v terénu pomáhají tím, že všichni pracovníci hovoří jak česky, tak i ukrajinsky, takže jsme schopní zajistit tu komunikaci v češtině, v Ukrajinštině, pokud je tam nějaká jazyková bariéra. Největší podíl si myslím, že se týká ubytování, dlouhodobého ubytování, protože lidi se snaží najít ubytování v nájmu. Většina těch mamínek, babíček nebo těch širších rodin snaží se zajistit příjem, pracují, takže už si i po dvou letech můžou si dovolit uh, nějakou formu nájmu. Uh, děti rostou, vstupují do školky, uh, jdou do školy, dělají přijímačky na střední školy, potřebují doktory. Ty lidi se potýkají s podobnými problémy, jako se potýkáme my všichni v různých regionech. Pokud bychom si to tedy rozdělili na helplinku a na tu terénní práci, tak Alano, co se týče té helplinky, s čím lidé volali konkrétně, tady před, před těma dvěma lety a s čím volají teď? A jsou to typově ti stejní lidé? tam je to zajímavé v tom, že nám na té helplince se stále udrželo docela jako vyšší procento lidí, kteří volají jako nově příchozí. Teď to trošičku je přisuzujeme vlastně té zhoršené situaci na Ukrajině. Změna od té doby před těma dvěmi lety je teď ta, že když volají nově příchozí, tak to jsou většinou lidi, kteří jsou na Ukrajině a uvažují nad tím, že odejdou toho svého bydliště a přemýšlejí, kam půjdou. Protože většinou tam není zase taková urgentní potřeba, jako na začátku války, kdy prostě nastupovalo třeba do některých těch okupovaných oblastí to ruské vojsko a ty lidé prostě utíkali. Znám příběhy, kdy prostě ty lidi sedli do auta a jeli a nevěděli kam a pak se jim třeba porouchalo to auto po cestě a nakonec kvůli tomu zůstali v Čechách, protože se jim to auto porouchalo v Čechách. Ale v současnou chvíli je to tak, že ty lidé přemýšlí, rozmýšlí si to a zvažují, jestli buď zůstanou někde na Ukrajině, anebo jestli pojedou někam do evropské země, kde to pro ně bude bezpečnější a tak dále. Takže tohle je první změna, vlastně, kterou my tam pozorujeme a pak vlastně my jsme skoro na začátku neřešili takovou tu už víc jako sociálně integrační adaptační práci. Tam to byly vyloženě jako krizové situace. Tady jsme v Ostravě, kam máme jít, co máme dělat a tak dále. Dneska ty dotazy jsou spíše na téma, já tady pracuju, Musím se potřebuji se zeptat, kde musím nahlásit to, že pracuji, jestli to nahlásí zaměstnavatel, jak to je, mám pracovní smlouvu, co je v té pracovní smlouvě, jak, na co mám právo, to samé, kam mám dát dítě do školky. Včera jsme třeba na uh, Telegramu řešili, pán se nás ptal, jak se vůbec řeší očkování u dětí, kdo to řeší, kam se s tím má obracet. Takže takové ty základní věci už toho běžného života, které nejsou natolik urgentní, jsou spíše jako dlouhodobé a podporu ty lidi m, k tomu, aby vlastně Zjišťovali, jak to tady chodí. K nám, když už se obrátí klient nebo klientka, tak uh, oni jsou většinou ty naše klienti bezradní. Oni už nevědí, kam dál a žijou a z těch zkušeností a znalostí, které přivezli z Ukrajiny, které jsou odlišné. Kolikrát se na nás obrátí člověk, který chce pomoct ukrajinskému uprchlíku? který má s ním nějaký vztah. Často to jsou ubytovatele. Oni jsou, dejme tomu, v situaci, kdyby potřebovali změnu, nemají možnost i dále poskytovat to ubytování. Zároveň snaží se podpořit toho klienta, aby ten klient zůstal na ulici a nějakým způsobem řešit tu situaci, protože vědí, že ten klient je zranitelný. Má, dejme tomu, nějakou nemoc nebo je zranitelný věkem, tak potom společně řešíme, jak dál kolikrát ty klienti přijdou se zakázkou bydlení, a následně my zjišťujeme, že ta potřeba ty pomoci je širší. A my zjišťujeme, že ten problém není v tom bydlení, ale v něčem jiným ke příkladu, obytovatel potřeboval už uvolnit a nemohl nadále poskytovat obytování pro rodinu, kde byl nezletílej chlapec, který měl určité formu postižení, byl zde s babičkou. A zakázka zněla, změňte bydlení, najděte pro něho ubytování. A následně se zjistilo, že díky ty psychologické podpoře, zapojení dalších služeb od kolegů, ke příkladu z Fokusu v Liberci, ten klient dostal úplně jinou úroveň péče a podpory a dá se říct, že se jeho stav zlepšil. A pro toho ubytovatele už to nebyl takový akutní problém a potřeba ho vystěhovat. Měli jsme na začátku války případ rodiny, kde tam se jednalo o matku, babičku a chlapce, kteří byli, z, a teď tuším, ze severu A ta rodinu nejdřív ubytovala jedna rodina, pak řekli, že už ji tam nemůžou ubytovávat, tak jsme ji ubytovali jinde. A po nějaké době nás vlastně kontaktoval ten ubytovatel, že ten kluk nechodí do školy a že ta rodina vlastně nic moc nedělá a že jsou jakoby, že jsou líní a že nejsou pracovitý a tak dále, že on jí našel práci. No a byl s nima samozřejmě nespokojený, že on se pro ně snažil a tak dále. My jsme vlastně tím, že na Helplince se s těma lidma nevídáme osobně a komunikujeme s těma lidma pouze po telefonu a přes sociální sítě, tak jsme neměli možnost nějak zjistit, co se tam děje. A vysvětlali jsme tam vlastně naší zkušenou sociální pracovnici z ústeckého kraje, která se s tou rodinou sešla. A zjistila, že ta rodina se bojí vějít ven. Oni o, tři týdny v Severodoněcku žili v nějakém, ani ne bunkru, byl to prostě sklep pod panelákem, který nezničili, který neustále ostřelovali a ta rodina měla tak silnou posttraumatickou poruchu, že oni se prostě báli vyjít ven, to je ten klub pomalu nespal, nechodili si sami pro potraviny, proto jim je zařizoval ten ubytovatel a vlastně tam byl základ zajištění psychologické podpory pro tu rodinu. My jsme tehdy nakonec tu rodinu stejně přestěhovali, přestěhovali, přestěhovali jsme je do jiného regionu, kde by měli blíže právě k psychologovi, protože oni žili v nějakém malé vesničce daleko od civilizace v ústeckém kraji. A vlastně ta rodina se zlepšila. Ten kluk následně začal chodit do školy a začalo to fungovat. Je důležité zmínit, že uprchlíci ukrajinští v Česku už do systému mnohem více peněz přidávají, než že z něj berou. Kolika lidem vlastně, jestli pro milovníky třeba dat, kteří nás poslouchají, kolika lidem vůbec ta pomoc v Česku pomohla nebo pro kolik lidí byla určena? A obrací se lidé na tu helplinku prostřednictvím i sociálních sítí stále ve stejné míře? Je to teď třeba třetina, polovina? Tak celkově ta práce vlastně podpořila do konce minulého měsíce 44,5 tisíc osob od začátku války. S tím, že tam počítáme, že ty terénní služby tak nějak začaly během března 2022. Helplinka, ta nám vlastně začala 9. března 2022 a od té doby podpořila přes 18 tisíc osob. Tam ty čísla se trošku liší, protože Helplinka je menší tým. Tam na, tom, na té telefonické lince převážně jsou tři lidi denně. V tom terénu máme vlastně dohromady... 31 terénních pracovníků, plus tam jsou koordinátoři, byli nějaký dobrovolníci a tak dále. Takže ten počet je vyšší. A zároveň my jsme s tou helplinkou loni v létě začali hledat jiné způsoby, jak se s náma klienti můžou spojit. A přesně vytvořili jsme si Facebookový profil, Telegram a Instagram, kde nás ti klienti mohou oslovovat. A také jsme udělali e-mailovou schránku helplinky, kde také poskytujeme poradenství. Samozřejmě nemáme takové statistiky, jako jsme měli během prvních tří měsíců války, kdy nám lidé volali neustále. Ta linka pracuje od 9 ráno do 10 večer každý pracovní den, takže stále je tam docela velký nápor, jen teďkon už těch pracovníků je tam míň. podle té potřeby. Dříve nás na té helplince bylo vlastně o, 11 lidí, asi si to pamatuju. Dobře. Ta statistika těch 44,5 tisíce klientů, kterých jsme podpořili, my máme interně smlouvu s klientem a vždycky to je jedna osoba, ale většinou za tu jednu osobu je celá rodina. Většinou, když poskytujeme služby... A v terénu tak podepisujeme s někým dospělým. Většinou to je maminka nebo babička, dědeček. A za tím jsou, jsou další osoby, které v té statistice nejsou. Ty si tedy Maxime, ten, kdo přímo chodí s těmi klienty právě do těch prostor toho bydlení nebo zařizovat věci, třeba typuju, na úřad práce nebo něco takového, tak a no, a no. co třeba si zažili, jestli bys nám mohl říct něco takového? A v naskakuje mě tam spousta různých příběhů. Ke příkladu je to takový, obratili se na nás dvě rodiny, které se poznali v tom ubytovacím zařízení. A stalo se to minulý rok a ty lidi byli v situaci, kde museli velice rychle hledat nahradní ubytování. Bylo to všecko velice, velice intenzivní, spousta lidí odkladá to na poslední chvíli přirozeně, protože ty priority mají jiný a najednou se nám soběval velký počet lidí. Bylo to dvě, byly to dvě rodiny, které přišly a řekli, my nemáme možnost platit to ubytování, protože po nás chce ubytovatel 6 tisíc na osobu. A byly to dvě početné rodin, rodiny, jednalo se dohromady asi o 9 nebo 10 lidí. Oni přicházejí bez naději ty lidi přicházejí bez beznaději, oni se nemají na koho obrátit. Oni nevědí, oni nechápou, oni jsou tou životní situaci natolik zaskočený, že oni nejsou schopní reagovat a ji řešit adekvatně v cizím, ještě k tomu ke všemu, v cizím prostředí, v cizím státě bez nějakých jasných podporných mechanismů nebo znalosti toho prostředí a neumíme ten jazyk český. V rámci komunikace jsme začali zjišťovat jejich situaci. Ukázalo se, že oni se stěhovali už několikrát. Sem oni přijeli a na internetu našli inzerci o tom, že jim bude poskytnuta práce, ubytování, děti budou chodit do školy, do školky a když oni dorazili na to hlavní na Florence, tak tam nikdo na ně nečekal. Znovu oni přes internet našli nějaký jiný inzerát, kde jim řekli, že přijďte, my vás ubytujeme práci, na místě ubytování, bylo by vyfocený zámek na ty fotografie, byly by vyfoceny krásný pokoje. Následně, když oni pro ně přijeli, slibili, že je vyzvednou, přivezou, vůbec se o nic nemusí starat. Ano, skutečně pro ně přijeli, ale oni nebydlili v tom zámku. Oni bydlili naproti v, vo provizorně ubytovně, ale bydleli zatím zdarma. Na, začali znovu nějakým způsobem se snažit být samostatní, ale došlo k té změně legislativy, kde jim najednou řekli, že musí platit ty, vycházelo to 28 tisíc pokoj, pokoj aby, aby, jsme, věděli v některých, v jakých podmínkách některé lidi i bydleli a kde je pokoj společná O společná toaleta, za poplátek prací pračka a kolikrát ani neměli možnost si zapojit rychlovarnou kondici nebo mikrolonku. Následně jsme je podpořili, a našli jsme ubytování a my jsme, viděli, my jsme v té době už viděli, že za to ubytování musí hradit. To znamená, že i předtím, než se tam budou ubytovat, měli jsme a jim pomoci v zajištění nějakého zaměstnání. A Naposledy, když jsme si viděli, ten starší syn začal chodit na box a těšil se na přijímačky na střední školu a chtěl být automechanik. A dá se říci, že už v tuto chvíli naše služby nepotřebuje, což je naším cílem, aby byli ty lidi víceméně samostatní. Děje se tohle často, že přijdou za nějakými doslova zámky, ale spíše takovými vzdušnými zámky, že se nechají nalákat na nějakou pomoc v beznadějné situaci, která potom nepřijde, nebo je tam nějaké třeba i vykořišťování přijde a tak dále? Uh, no, tam je docela dobře zmíněné to vykořišťování. Uh, já bych se trošku chytla toho, že ta komunita, jak je trošku uzavřená a nemumí ten jazyk, tak hledá to místo, kde se domluví tím svým jazykem a často jsou to přesně ty sociální sítě. Je to jeden z důvodů, proč my jsme tam začali působit, aby jsme tam trošku dělali i monitoring, co se tam vlastně děje. Protože se nám hodně často stávalo, že nám klienti řekli, my jsme si našli tam přes Facebook nebo přes Instagram, Telegram, nějaký ubytování, přijali jsme tam a teď najednou nás tam ani nepouští, ale zaplatili jsme za zprostředkování. A hodně Podobná situace je i se zaměstnáním. Nechci teď říkat, že všechny ty nabídky, co jsou na sociálních sítích a na internetu, jsou špatné. Samozřejmě jsou tam i dobré nabídky, jen je třeba být opatrný. My se snažíme vlastně ty naše klienty informovat a vzdělávat je v tom, jak být opatrný na tom internetu, na jaké pracovní nabídky si dávat pozor. Bohužel jsme se setkávali s pracovními nabídkami, které byly buď se jednalo o vykořišťování, ale častěji se spíše jednalo o prekérní práci. Kdyby Špatné pracovní podmínky, nízká mzda. Často ti klienti ani neměli pracovní smlouvu a nevěděli, co podepsali na začátku, protože jim tě ten zaměstnavatel řekl, takhle to v Čechách chodí. A i my se snažíme tady být pro ně, že nám třeba mohou zavolat a zeptat se, hleďte, tady tenhle zaměstnavatel, mi nabízí tohle tohle, kde bych si mohl ověřit, jaký je to zaměstnavatel a tak dále. Snažíme se s tím pomáhat. Nabízíme to, že třeba i naši právníci zkontrolují pracovní smlouvy, zkontrolujeme nájemní smlouvy. Cokoliv se do toho klient pouští, tak jsme tady od toho, abychom je nějak podpořili. Jak jsem říkala, s těmi i jako akutními situacemi, například včera se bohužel stala nehoda dvou vlaků v Pardubicích, jeden z nich právě směřoval na Ukrajinu, tak naši pracovníci od rána vlastně si našli informace krizové linky právě pro příbuzné lidi, kteří tam jeli a nemůžou se s nima spojit, tak aby věděli, kam ty lidi odkazovat. Snažíme se na všechno reagovat okamžitě. A jak je na tom uh, situace s bydlením teď? Když začala ta válka, tak jsme to viděli, to já to pak uznat v každém díle, ale tu vlnu solidarity obří, kdy pomalu každý druhý člověk nabízel svůj byt, což nemyslím vůbec nějak pejorativně naopak. Je to i teď? Jsou lidi pořád tak solidární nebo se ta situace změnila a naopak vidíme nějakou i třeba diskriminaci v tom, že někteří pronajímatele nechtějí dávat své byty Ukrajincům? Samozřejmě ta situace se změnila těch lidí už není taková vlna a lidí, kterých potřeba velice kutně umístit a obytovat. Ty lidi hledají bydlení většinou klasickým způsobem, prostřednictvím realitních kanceláře, inzerátů, ale v okamžiku, když nejsou schopni najít nebo tláčí je čas, ta smlouva je navázána na práci přes agenturu. To znamená, že v okamžiku, když oni nemají to zaměstnání nebo kolikrát jenom onemocnějí, tak může se nastat situace a stává se nám, bohužel v terénu, že zaměstnavatel nebo ta agentura jim říká, že my nemůžeme vám ubytovat, protože vy nepracujete. Na ní nejedná se o jednotlivce. Většinou to jsou rodiny, většinou to jsou matka s několika dětmi, s jedným dítětem je to jedno. Je to velice náročné pro klienta. Výsledkem toho, že lidi nemůžou najít ubytování sami, může být i to, že jsou diskriminovaní. Často slyšíme od ubytovatelů nebo od realitních makléřů, že majitelé nechtějí ubytovat Ukrajince. Nedávno hledali jsme ubytování pro rodinu. A pro klienty, kteří tady už bydlejí dva roky, pracují. Nepotřebují pomoc od státu, nečerpají, nepotřebují pomoc ani od nás, protože jsou samostatní, děti chodí do školy. Oni pracují. Ale už dva měsíce nejsou schopni najít ubytování a do šestý jim končí smlouva. A nejsou schopni najít ubytování samostatně, protože na rovinu jim říkají, že nechtějí ubytovat Ukrajince. Je pravda, že některý, Makléři na rovinu říkají, že majitelka tam nechce z toho dělat ukrajinský dům, protože už tam bydlí tři rodiny. Pokračujeme hledat ubytování dál. Většinou ty zakázky končí, i ta pomoc končí úspěšně, je to nějaký proces a nestalo se nám za ty dva roky, že bychom skutečně nenašli lidem ubytování, který oni potřebovali. Já bych to chtěla doplnit i našimi dvěma případama z Helplinky, kdy se jednalo jedno o jednu tu samou rodinu, ale rozdíl v situaci byl rok. A na začátku války, tuším, že to byl duben 2022, se na nás obrátila paní, která jela z Ukrajiny, o, tehdy byl ještě covid, takže všichni jsme se báli covidu a právě oni, když překračovali hranice, tak je v Polsku zastavili a zjistili, že někdo v tom autobuse má teplotu a udělali mu test na covid a celý ten minibus 14 lidí šel do karantény, protože ta jedna osoba měla covid. A tím, že je tam ubytovali a dva týdny byli v karanténě a Polsko zažilo neskutečně velký nápor těch uprchlíků, tak jim na konci té karantény řekli, musíte jet dál, protože bohužel my vás teď nemáme kde ubytovat. Paní nám vlastně volala, když je posadili na vlak do Prahy, že je to skupina 14 lidí, která se zpřátelila, protože tam byly důchodci, maminky z tma dámy, které nepracovaly. Stala se z nich taková jako komunita. A už se domlouvali, že by bydleli spolu, že ty, které pracují v tenhle ten čas, tak by hlídali děti tehdy, ty důchodce by hlídali děti, ty maminky, co pracují, by podporovali ty důchodce, chodili by jim pro nákupy a tak dále. A opravdu jim ta komunita se hezky udržela. My jsme jim během čtyř hodin. Našli ubytování v Praze v jednom zařízení, tuším, že to byl bývalý domov důchodců, kde byly byty formou garzonek. A přesně jedna rodina, jedna garzonka, tuším, že maximálně to byly vždycky tři člené rodiny. A jediný, jaký tam byl problém, takže neměli matrace. A my jsme i během týdne z té doby dokázali sehnat matrace a dobrovolníka, který je tam odvezl. A dokonce i z toho zařízení nám našli dobrovolníka, který ty lidi vyzvedl na nárad draží a dojel s nima hromadnou dopravou do toho ubytování. Tohle vzniklo během pár hodin, tahle celá situace. O rok později nám ta samá klientka volá, tehdy kontaktovala už přímo mě, protože se mnou spolupracovala delší dobu s tím, že všechno bylo perfektní, že jí moc děkuje, že je vděčná, ale že prostě s dětma by se chtěla přestěhovat jinam, protože si našla práci, potřebují větší, by děti vyrostly a tak dále. A jestli bychom jí nepomohli najít pronájem. Uh, my jsme jí ten pronájem hledali měsíc a půl. Ona díky bohu nebyla v tísni toho, že se musí stěhovat. Bylo to její dobrovolné rozhodnutí, protože chtěla udělat dětem větší prostor na to, aby se mohli učit, protože měla tuším 14-letého chlapečka a 6-letou holčičku. Takže to bylo strašně složité ty dvě děti mít v jedné garzonce a opravdu dlouho jsme jim hledali pronájem. Ten problém tam není jenom nebo tam nedá se říct, že je to jenom o diskriminaci, často je to i o tom, že ti lidé se bojí, že se s těma uprchlíkama prostě nedomluví. Ve chvíli, když je tam ta jazyková bariéra, tak se může stát, že ten klient špatně pochopí toho ubytovatele a převezme si tu informaci jinak, protože ona, ta čeština a ukrajinština, si jsou strašně podobný, ale některé slova mají třeba jiný význam anebo mají jinak přízvuk, takže to slovo zní trošku jinak. Takže i se často staly, že tam byly nějaké uh, nedorozumění mezi těma klientama a obytovatelama a z toho vznikaly třeba nepříjemné situace, které my jsme pak už jako vyrovnávali tím, že jsme tam přišli my, anebo na helplince jsme zprostředkovali tu komunikaci a pomohli jsme jim to vyřešit. Ale určitě si nemyslím, že je to důvod, proč se bát ty lidi u sebe ubytovávat. Kdyby měl někdo zájem, určitě se na naší helplinku třeba může obrátit, nebo na naše terén pracovníky. Snažíme se vždycky s těma klientama udržovat nějaký jakoby prostor ke komunikaci, i když už je ta zakázka uzavřená, ta spolupráce uzavřená, vždycky se na nás ten člověk může obrátit, když je tam nějaký problém, potřebuje něco s tím majitelem domluvit a tak dále. Je to, je to pak lepší, než když se snaží domluvit přes překladač. Viděla jsem jednu zprávu, kterou posílal majitel bytu přes překladač a bylo to něco o tom, uklid prosím v kuchynce, přijedu opravovat koktel a bylo tam vyklid kuchynku, Mění se kotel. A, a, a paní prostě nepochopila, co se děje. jo Úplně jiná, jin, jiný smysl tam byl té zprávy a přesně i takhle vznikaly některé ty problémy mezi ubytovateli a těmi uprchlíky. Já, jak jsem říkala, ohledně těch různých situací, které řešíme na Helplince, tak o, jsem se bavila zrovna před pár dny s kolegy, jestli něco nenapadá co bych mohla pozdílet. A kolega přišel s jedním případem, který řešil před pár měsíci. Obrátila se na nás paní, která byla v Polsku. Ona a její muž, každý byl v jiné zemi, ona byla dlouhodobě v Polsku, tam měla práci, muži nabídli práci v Čechách, takže ten byl v Čechách a oba dva byly důchodového věku, tuším. Tak byli takhle rozdělení a tomu muži se tady v Čechách udělalo špatně. Hospitalizovali ho v nemocnici, měl dočasnou ochranu, takže v rámci dočasné ochrany měl kompletní zdravotnické služby jako občan České republiky a pán byl v komatu. Paní vlastně tím, že nemluvila česky, mluvila pouze ukrajinsky a polsky, tak se nemohla nějak spojit s tou nemocnicí, přijela do té nemocnice a oni jí řekli, no nevíme, jak dlouho tady ten váš muž bude v komatu, potřebujete najít někoho, kdo by nám volal, měl by od vás kód, měl by od vás plnomocnění na to, aby s náma komunikoval. A takhle kolega vlastně tři týdny spolupracoval s tou nemocnicí a s klientkou, kdy pravidelně po vizitách, volal on vždycky ošetřujícímu lékaři, řekl mu kód, komunikace, ale vždycky to byl jeden a ten samý pra, pracovník, jehož údaje všechno klientka měla, předala to těm lékařům, takže i z této stránky to tam bylo vyřešené. A vlastně my jsme té klience poskytovali podporu v tom, že ona sem nemusela pravidelně jezdit, mohla být v práci, protože tam byly taky i problémy s tím, že ji ten zaměstnavatel nechtěl pouštět do těch často. A Ona byla aspoň v klidu, že věděla, co se s tím jejím manželem děje. Kolega mluví perfektně česky, takže to vykomunikoval s lékařem. Následně to paní vykomunikoval v ukrajinštině. A celá ta situace nakonec dopadla dobře, kdy pán po několika týdnech vyšel z komatu a ten jeho zdravotní sestav se mnohem zlepšil, a nakonec se teda přestěhoval za tou manželkou, protože už nadále nemohl pracovat. Ale i takovéto situace řešíme. Ta helplinka je skvělá v tom, že. My se neomezujeme na ty lokality, protože terénní služby máme, tuším, v osmi lokalitách v České republice. Ta helplinka působí po celé České republice. A zároveň, když nám zavolá někdo z Polska, ze Slovenska, že je třeba na cestě, tak my to stejně ten hovor vyřídíme, my tomu člověku vysvětlíme všechno, co potřebuje a volají nám i klienti vlastně z Ukrajiny. Nejvzdálenější telefonát, co jsme měli, tak byl pán, který byl v Kongu. Ten pán byl na pracovní cestě před válkou, odjel do Konga a když začala válka, tak jeho manželka s dcerou z Charkova odjela do Prahy a tady byl jako uprchlice a pán nám volal z Konga a zjišťoval, jak se z toho Konga může dostat za manželkou a dcerou do Čech, protože chtěl být se svou rodinou. Takže i takovéto případy jsme řešili. Nakonec to dopadlo takže za dva týdny byl pán v ústí a bydlel spolu s manželkou. Rodina se spojila. No, Maxime, moc vám děkuji, že jste byli mými dnešními hosty. Také děkujeme, že jsme mohli přijít. Taky děkujeme. A pokud vás dnešní díl zaujal, nezapomeňte si poslechnout také další díly podcastu Mimozorné pole a aby vám nic neuniklo, určitě nás sledujte ve vaší oblíbené podcastové aplikaci a také na sociálních sítích, kde jsme jako člověk v tísni. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu.